Závodní sezonu ukončili i jezdci Sidecar Cross týmu motoklubu Vícemilice v Sidecar Crossu. Jezdec Michal Křetinský na stroji EML MTH 650 společně s Ivo Nedvídkem. Během sezóny došlo ke zranění spolujezdce Ivo Nedvídka při volném závodě v Karlíně u Čejče, když si po pádu zlomil klíční kost a toho po zbytek sezóny nahradil René Budeček. V závěru tedy Michal Křetinský odjezdil 3 závody se spolujezdcem René Budečkem a 1 závod v Cross Racing Cup v Bučovicích s Liborem Lefnerem. Posádka odjela 6 z 9 závodů Moravského mistrovství České republiky 2014 a obsadila v celkovém pořadí 18. místo se ziskem 65 bodů. Nejlepšího umístění, a to 13. místa, dosáhli závodníci na trati v Dlouhé Loučce. Průběh závodu svými fotografiemi zdokumentovali Radka Lefnerová a Ladislav Kristek. Samozřejmě bez realizačního týmu motoklubu Vícemilice a jeho členů, sponzorů a fanoušků a jejich podpory by tyto úspěchy nebyly možné.